rozhodující moment zřejmě ten faul na tebe, potom ta přesilovka, tam jste dali na 3-1. Co se tam stalo? My jsme začali špatně, jsme nehráli naši hru, co jsme měli hrát, a Olomouc byl lepší první třetinu, tam odskočil nám na 1-0 a jsme si řekli, že musíme hrát jinak, protože takhle by to dopadlo špatně, a druhou třetinu jsme se trošku zvedli, tam byl ten faul na mě, i to je moje chyba, protože musím vědět o tom hráči, ale bohužel jsem se soustředil na ten puk, abych ho dostal ven, jsme hráli oslabení a nemůžu posoudit, jaké to bylo, jestli to bylo na 5. Já jsem dostal pecku a ležel jsem, takže nevím, to je na rozhodčích. Ale my jsme potom dali na 3-1, v zápěti jsme zase potom hned začátkem, myslím, třetí třetiny jsme dostali na 3-2 a Olomouc potom tlačila, byla lepší, ale zaplať pánbůh, že jsme to hráli. Přesilovky. Hrálo se jich jako hodně na obou dvou stranách, přesto prostě nedaří se v těch přesilovkách tak lehce střílet ty góly. Přestože rozhodla přesilovka. No tak určitě bylo, na každé straně jich bylo hodně, my jsme všechny ubránili, z jednoho jsme dali, to bylo to rozhodující, ale mělo by se opadat více gólů určitě, protože jsme hráli 5-3 a z toho by měly padat góly a už to mohlo být rozhodnuté dřív. Ptej se a on odpovídá pod námi. No, trošku se přemýšlel o tom, jestli vám ta Nitra pomůže. To, že jste tam vyhráli, že jste tam 5 gólů, jestli vám to pomůže v těch zápasech venku, no, myslím si, že to mohlo mít vliv třeba na to, že jste dneska se poprvé vyhráli venku a dali 4 góly, co se vám to ještě nepovedlo? Tak my jsme všichni doufali, že jo, ale prostě je to jiná liga. Olomouc hraje úplně jiný styl, úplně bych řekl, že je někdy jinde než Nitra, nechci nikoho urážet, ale bohužel to tak je. A my jsme se přesvědčili, že to je trošku jiný hokej zase. A ty góly dáváme těžko, nadřeme se na to a dneska to nebyl ideální zápas, ale máme 3 body a to je důležité, nebo krásná hra z naší strany určitě nebyla, ale vezeme 3 body. Rozhodující faktorem Patrik Bartošák? Určitě, jako my to musíme využít, máme jednoho z nejlepších golmanů v lize, který chytá, ten má reperformu a my musíme toho využít, více dávat góly, a aby jsme začali vyhrávat.